Strana 25, cvičení 4, přečteme si zadání. Na číselné ose vyhledejte násobky zadaných čísel. Na číselné ose, ale tady s tou číselnou osou si musím trošku udělat pořádek. 34, 35, takže tady je 3, 2, 1, 30. Tady ta delší čárka to bude 25, ale my ještě budeme.

32. Tak, jdeme dál, změníme barvičku, násobky 5. a vy už mě diktujete. 25, 30, 35. 25, 30, 35. To se nachází na téhle číselné ose. Jdeme dál. Násobky čísla 6. Hu. No, tak tady. 24, 30 a další už se sem nevejde. 24, 30. Změníme barvu. Tak třeba tuhle, fialovou. No, násobky čísla 7. 28. 35. 28. 35. Násobky 8. Čísla 8. Tak co by jsme tady našli? 24 32 24 32 no a jdeme do finále násobky 9 no Hů, 27 že jo 27 násobilka 3 mhm. no a 10 to už nechám jenom černý tak to je Tady jenom těch 30. Pro jistotu řešení vyskočilo. Zkontrolujeme. Ano, máme to všechno. Fajn, tak a teďka. No, tohle už tak podrobně nebudeme dělat. Násobky 2 až 10. Tak já si vybírám násobky 7. A hledejte. Za chvíli pustím řešení. No, nejdřív si umědomte. Odkolika je ta číselná osa? Tak, a nápověda, měly by to být dvě čísla. Tak, dost, 7. Sedm. Sedm čtrnáct, máte? To je dobrý, jdeme dál. Tak, devět deset. Tak já si vybírám devítku. Tak, uvědomte si, odkud to hledáte, z jaké části číselné osy. A máte? Ano, tak fajn. 81. Výborně. No a ještě poslední, tak tady máme taky na výběr, tak já si vybírám osmičku. Uvědomte si, odkud to je. Hledejte, uvědomte si násobky osmi. No a máme? 48. Výborně. Tak tohle se nám bude hodit, hledat nejbližší násobky, nebojte, brzo se k tomu dostaneme.